Tak ty takhle, že se nestydíš. Nestydím. No nic. Na ty mladý funguje dneska už. Hlavně teda hudba. No. Na tebe taky. No. Co je to takový luxusní prostě? Rozumíš, jo? První vystoupí a bude si zpívat Let It Go, což teda bude parádní. Pak přijde flétnista, který bude hrát skladbu pro flétnu a klavír. Z klavíru. A do třetice vystoupí 4-in-1, což jsou tóny nebeské. Jen aby to nebyl nějaký death metal. Vidíš. Myšlenky se tří.